Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího tutoriálu. Celkem po dlouhé době, ale já jsem vlastně teď neměl moc času. Dnes si ukážem jak vlastně stáhnout video z YouTube. Mnoha z lidí z vás možná ví, jak to stáhnout. Je na to i víc možností, ale já to dělám přes programek YouTube Catcher. Tady přes tento vlastně, který se dá stáhnout kdekoliv. Vlastně můžete kdekoliv ho stáhnout a píšete do Google YouTube Catcher a vyjede vám mnoho odkazů, kde si to stáhnete. Poté, až si to stáhnete, tak už stačí akorát spustit. Poté, až se vám to vlastně spustí, tak se vám ukáže taková tabulka. Vy si najdete na YouTube a vlastně najdete si video, který chcete stáhnout, potom skopírujete adresu toho videa, vložíte tady do toho políčka, tady vlastně v čem se vám to uloží a tady kam chcete uložit, pak dáte stáhnout, tady se vám to začne stahovat vlastně. No a až to dokončí, tak máte staženo. Přes ten programek vlastně já nahrávám i toto video. Když si kliknete na Screen Record, tak vlastně tady můžete natáčet plochu. Takže za prvý vlastně si vyberete plochu, kde tu vlastně co chcete natáčet. Takže když kliknete na vybrat plochu, tak vlastně se vám ukáže toto a takhle se uděláte vlastně, co chcete natáčet. Třeba, anebo vybrat rám a ten rám vlastně už vám sám jakože označí celou tu plochu. Nebo když budete na nějaký stránce, tak vám to označí, ukážu, když budete třeba tady na té stránce, tak vám to označí třeba, ale třeba vám to označí jenom něco, ale tady mi to zrovna označuje i tak celý, ale to vůbec je jedno. Tady můžete vidět, vidíte, tady mi to třeba označí jenom vlastně lištu, tady mi to označí lištu vlastně jenom s 3 ikonkami a takhle. Lepší to je spíš, když chcete natáčet celou plochu, tak dát vybrat rám, ale jinak vybrat plochu. Tady je vlastně mikrofon, přes který to budete nahrávat. Hlavní hlasitost, to je nic jiného, tady já nemám teda, nevím, jak kdo to tam ještě něco má na výběr, to nevím teda. Tady v jakém formátu se vám to video bude natáčet, do jakého formátu, tady kam se to uloží zase a tady vlastně si nastavíte přehrávání. Když zaškrtnete zastav po, tak tady si dáte po kolika sekundách chcete to video vlastně zastavit. Start zpožděně, tady si dáte vlastně, když dáte po 5 sekundách, tak když dáte start, tak vlastně začnete natáčet až po 5 sekundách. Minimes on start, tak to je vlastně, když to zaškrtnete, tak to je vlastně, když dáte start, tak se vám vlastně ten program zminimalizuje na lištu. Nahrávej kurzor, tak to je to všechno jasný. A ten zbytek já nepoužívám, takže to je k ničemu podle mě, teda podle mýho. Tak, abych to asi ukončil. Doufám, že vám toto video k ničemu aspoň pomohlo trochu a já se budu těšit u dalšího videa. No.